bezerníkem skáčet, nečekaně. Čau, broučku. Hej. Taky má dinosaur. Mě by zajímalo, kdo je tam ten frajer, který jsem sundal jako posledního. Proč já s tím Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího herního videa na kanále Bez komprese Gaming. Tentokrát se podíváme na hru, která bude pár momentů po vydání tohoto videa po dobu jednoho týdne zdarma na Epic Games. A tedy si můžete sami stáhnout, vyzkoušet a že vás bude bavit, tak i nadále hrát. Bude to takový jeden rychlý pohled od začátku té hry, s tím, že budeme asi přeskakovat dialogy a tak dále, protože jich tady nejspíš bude hodně. A jedná se o hru, která je RPGčko ve Fallout stylu z jiné planety. Já už jsem si tady předpřipravil, vytvořil jsem si tady, jak můžete vidět, nějakou postavu nějakého pána, i když úplně vidíte asi v obličej, ale to určitě uvidíte. A jsou tady nějaký různý takový ty klasické věci, co máte v RPGčkách. Nějaký atributy, skilly, aptitude, což je vaše jako původ, appearance, což je tady vzhled, ten nevidíte, uvidíte, name, což je jméno, dále jsme se jméno Kuba, aby to bylo jasný, že to hraju já, a pak summary, což je tady celkový takový přehled, než půjdeme do hry. Můžete se to podívat, co tady je, tak jsou tady takový ty klasické věci, síla, obratnost, inteligence a tak dále. Tady vidíte, že jsem si vybral, že jsem byl vědec. To já rád. A tady vidíte jednotlivé ty skilly, které tady v té hře můžete si můžete zlepšovat a postupně si odemykáte tím nějaké další bodíky, jako třeba tady díky engineeringu, tak si můžeme opravovat ve inventáři zbraně a brnění. No a teď už jdu na to. Podíváme se společně, jak to vypadá. Jinak momentálně budeme probuzeni tady tím šíleným vědcem. Ano. Po velké havárii lodi. Já si myslím, že to můžeme přeskočit, protože na to se můžete podívat kdekoliv jinde. A rovnou se podíváme na to, jak hra vypadá. Jdeme na to. A už jsme tady. Krásné. Vypadá to hezky. Musím říct, že první pohled, teda jako grafička pěkná. A rád bych, jo, chodil v Asedu. Já jsem si musel rychle změnit citlivost myši, protože byla strašně citlivá. A tady asi hoří. Děláme to, je co? Ne. Jasně. Tady jsme si to rozkotali. To je asi slunce. Docela blízko další planeta, slitelný měsíc. Jo, aha. Bezerníkem skáčet, nečekaně. Nic. Levý kontrol se skrčíte, takový ty klasický. Takový to klasický ovládání jako v jakýmkoliv jiným RPGčku. Čau, broučku. Hej. Taky má dinosaur. Levým shiftem sprintujeme a našli jsme tady dalšího kámoše. Hej. Jo. Ty už nemáš nohy. Ale vezmeme si to, co máš. Prosím, děkuju. Panovičko, nemůžem? Ne. Víš mi dál. Šmarja. Aha, jo, tak ty jsem asi se měl podívat, jak to vypadá, že vyplaším. Že mají nad sebou nějaký ukazovatel, který nám řekne, jak jsou vyděšený. Co je tohle? Jsem bez... zmražený? Hej! Jau. Nechci se... Fkem se healujeme. Čau, kámo. Jasně, že jo. Jo. Já ti pomůžu. Jinak tady díky tomu, co máte za skilly, tak si můžete odeměkat postupně některé dialogy, což teď jsme použili medicalsky. Pomohli jsme, co se ti stalo. Jo. Na... You block to the... You're good, there's that. What, co tady děláš? Co ty morodři? Jasně.
Vidíš ty kanistry a můžeme všechny odstřelit jednou ranou. Já ti pomůžu. Já je dostanu. Jsi idiot, ty mi. Jo, dobré. Tak, díky, čau. Máme pistoli. Nic dalšího tady asi zjít nemůžem, ani za ním. Co je tohle? Konzerva. Nějaký lékárničky, ale jsem to tady trochu vyberem. A jdeme dál. Co mi zbývá, ne? Hele. 10 XP, či se to dostanu, ani co sebe nemá, ale... Zase jsem zmrzlej. Tactical time dilation. Můžu zpomalovat čas. Písmenem Q. To si nic nemáš. Au. Dokud se než tak daleko. To je dost zrada, ne? To jsou, ale zbraň nic? Aha, tak zbraň z něj nevypadla. A z tohohle frajera vypadla pistolka. Všechno tady vyberem. Díky. Hacking and picking locks. Ano. Je tady hackování. Aha, picking locks. Nemůžu. Macpick. Dobře, takže na to potřebujeme si nějaký itemy, abychom to mohli odemknout. Teď to odemknout nemůžem. Ale sebereme sticks. Tady něco dalšího? Ne. Takže to nemůžu odemknout, protože mi chybí jen Macpick. No, ale tady dlouho nebudem. Podívám se do inventáře. Takže tohle je mapa. Tam máme jít. Úkolky. Krása. Je kodex. Jak na co? Inventář. Ano, prosím. DPS. Je to klasický RPGčko, takže vidíte nějaký statický zbraně. Nebo toho, co máte na sobě a můžete si to postupně zlepšovat. Tady máme 110 DPS, 110 DPS. Víc nás nezajímá. Na dvojku si hodíme nožiček. Jo, to bylo asi tam toho frajera. Armor management, armor 4, armor 3, tech skills plus 5, stealth skills, aha, dobře, consumables, asi nepotřebuji teď nic, ale tady si můžu něco dát, consumable, the regeneration, aha. Vypadá to zajímavé, jaký modifikace, nic. Macpick. Ano, jo jo, to jsou asi jako klíče. A ano, ještě charakter. Kraše postava, tak jdeme dál. Maura Odr Vandal. Díky. Furt dostáváme XPčka vpravo, je vidět krásně. A doufám, že tady nebudou mít. Faráři u sebe ty Macpicky. Kdo bude ten poslední? Halo? Pane? To už jsem sebral. Tady. Nic dalšího tady nebylo. Jdeme dál. Jinak musím říct, ta grafika je fakt jako krásná, okouzlující. A... Čekal jsem, že se mi to bude sekat, ale ani tak se to neseká, protože to není až tak náročný. Ale vypadá to hezky, vypadá to fakt hezky, jdeme na to. Co je tady houbička? Čau. To je jedna z věcí, která mi na těch hrách a RPGčkách obecně moc nebaví. Prostě povídání, povídání, povídání. Tak doufám, že ho tady nebude moc. I'm just landing if I... Jak je mu? Jasně. Dobře, pomohl jsem mu. Tak, co teď?
Potřebuješ trochu čeho, stretch my legs, jo? Space the choice gas back down from the July, I bet you can. Třeba tohle? Press reduced. Jdete běhat? Hele, andale. Já se tam nedostanu žádný XP, když ho někdo zabije jiný. To je trochu zrada. Protože jsem si do něj vystřelil náboje. Ale těch tady asi bude dost. Mrkvala. 12 bitů, to je zimně zdejší měna. Jdeme. Otevřeme si lodičku a podíváme se, co je v lodičce. Vítejte. Prosím. Berte na vědomí, že tady nic zajímavého není. A já jsem takovej ten z těch, co vždycky prochází všechno a chce se podívat, kde co je. Workbench. To je prostě brokovnice. Ale dobrý den. Compare install mod. Žádný mody nemáme. Tinker. Já to si zlepšujeme. To je vylepšení. Repair je samozřejmě oprava a breakdown je rozpětí na částečky. A to se můžu hodit. Breakdown parts. A zničíme si tady jednu pistolku, nevím, kterou chceme, tu, třeba tuhle. A dostali jsme tři. Tři kousky. Něčeho. Tady něco dalšího někde, prosím. Nevypadá to, a to můžeme jít nahoru. Úplně za stolik tady procházet nebudeme, ať se někam jdeme. Co? Kdo seš? Ano, Ada je prostě kámoška. Chtěla jsi vystřelit, trochu jí to nevyšlo. Jsme na zemi. Ano. Yep. Dobře. I need to, me to be captain or you can fly. Ano. Oh, to je smutný, má rozbitý motor. 1028 XP. Jasně. Jo, jasně, že to opravím. Já chápu, díky. Level up! Máme další level. Jdeme se podívat, jak vypadá levelování. Vylepšování skillů. Pokud žijete, dostanete skilly, který... nějaký skill pointy, který si můžete přiřadit. Skills in the group. Maximálně do 50, po 50 můžete... Jo, takže do 50 je to po grupě. A... děkuju. Do 50 v té dané kategorii je to po grupě a potom, že to je jenom po jedný z těch věcí. A tentokrát já si zkusím stealth, protože mám rád stealth hry a i když ten range vypadá zajímavě, tak radši zkusíme stealth. Je takhle, si přidáváme, ano, po pár, po vícero. Máme dva pointy, které si už nic nevylepšíme. Tak si dáme, aha, jo, jasně. Blok a deč už nepotřebujeme. Takhle, prosím. Perky. Ano, správně. Různé perky. To je další věc, kterou jsem tady ještě neviděl, ale pak jsou to ještě nějaké detaily a naše reputace u jednotlivých frakcí a tak dále. Takže co chceme za perk? Base health, tactical time, damage when alone in party. Walk speed, sprint speed. Vybratelost, companion,
asi sem s náma může někdo chodit zjevně. Additional ammo, stock, carrying capacity. Uvidíme. You look at the fast traveling and Kimbert. S companion killu 20% vendor prices. Já bych to viděl, že si dáme 25% damage, když budu sám. Protože asi tady budu chodit sám. Tak. Děkujeme pěkně, děkujeme. To je vše, co jsme teď chtěli vidět. Podíváme se ještě tady o patro. Víš, když jsme tu? Tady se to otevřít nedá. Yep. Všechny dveře jsou zamčeny, dokud něco neopravíme. Kuchyně. Akorát tohle se sama otevřel, nebo jsem to zdal. Hele, chlastáničko. Knížky si tady číst zjevně nemůžeme. Jep, piku. Podíváme se dolů. A to je novou půl patra, níž? Dobře, musíme tam dát nový regulátor. Respekt. 500 bitů. Nechci. Au. Spacebar. Kvečku je čas. Dobře. Nemám práci. Dejte mi prosím nějakou práci. Nedáte mi práci, tak. Jaký máme questy? Tamhle je zelená čárka, jdeme tam. Chci říct, ta grafika je fakt uchvatná, teda se mi to fakt líbí. A to vím, že nemám maximálně nastavení, že může být ještě vyšší. Což bych vám určitě doporučoval, pokud vám to počet zvládne, protože to vypadá pěkně. Jinak zatím se mi to líbí. Pokud budete chtít, určitě bychom z toho mohli udělat sérii. Jako celý příběh, takže klidně od začátku, abyste o nic nepřišli. A když budete chtít, tak to můžeme třeba hrát i na streamu. Proč ne? Protože i stream je v jednom. Může být zajímavé, když se umíte trefit. To je nějaký samopal. Ne jako já. Kameny? Jo, to není kámen. Kámen? Zde. Heal. Ten snad ještě nepotřebujeme. To je co pískalo. Mě by zajímalo, kdo zase tam ten frajer, který jsem sundal jako posledního. Proč já s tím mám... Hunting rifle. Mám rád hunting rifle. Več. Brooklyn, co má 93 DPS. Jen 53. Takhle si to prohodíme, to vypadá dobře. Aha, má to zoom. Ty já rád. Brokovnice, rozumím. Vybereme. Blok. Když jsme se něco vybrali, co jsme asi úplně neměli správně objevit. A přepneme se na anglickou klávesnici, abychom mohli lépe přepínat zbraně. Je. Edgewater. Zajímavé. Recruit. Já bych chtěl nějaký nepřátel, ať je to trochu zajímavý, protože ten to bude jinak strašně ukecaný. Odkud jsem přišel. Aha, jako v každé správné RPG hře můžete zde i krást. No, s tebou asi nechci bavit si lasy, já prostě jdu dál. Můžete běhat i do stran, což ne ve všech hrách jde, ale proč ne? A dostali jsme 100 zkušeností a ty jsme objevili nové město. Trochu mi mrzí, že nemůžu sbírat hlubičky.
že ty bych docela rád upřímně. Jsou nezničitelný. Nic moc teda. Co to je za kostku? Bráníš kostku? Je hromada, no hromada lidí. Chci jsem říct hromada, ale těch lidí tady moc není. Ale objevili jsme kantýnu. To je... Co je, z toho je kantýna? Asi jsem lehce zmaten. Pozval jste někdo kantýnu? Saltuna Kinnery. Saltuna. Dobrý den. Co pak je toto? Počítač. Nikpet. Co mi řekne terminál? Nic. Můžu se podívat do logu. Ale to asi teď nebudem chtít. Jedeme nahoru? Dobrý den, pane. Nezdar. Ano? You must be the town boss. Ano, děkuju. You're not in uniform. Nemám žádnou uniformu. Potřebuji opravit regulátor do lodi. I can't lie here. Proč ne? Emergency frying. OK, tak jdeme na to. Řekni, co máme udělat. Dobře. Řekni, proč jdi rovnou k věci? Takhle to přeskáčeme. Deliver each message. Dobře. Já tě ale nechci. Nechci tě s sebou. A získal jsem klíč, to je dobře. A nepotřebuji help, zvládnu. Ne, děkuju. Ano, jsi pěkná, ale jdu sám. Díky, nezdar. Já se když tak stavím. Jo, já si když tak můžu vzít sebou. To teď úplně nechci. Ale jedeme zase. Dolů a nahoru a dolů. Mám nový skill pointy. 10 skill pointů a jeden perk. Nebudu teď naklikávat. Běžíme rovnou dál. Jdeme rovnou do akce. Mám mít tady 55 metrů doprava. Tak. Tak se sem podíváme. Jdeme ven. Tak jsme venku. Tady něco, můžu se dostat dovnitř? Můžu. Vending machine. To jsem nečekal. Hej. Jste nějaký strašně... rychlý. A já se hlavně vůbec neumím trefit tou brokovnicí. To ještě něco? Voda. Terminály. Nikopet. Anti, herty, tamty. Zase nemůžu odemknout. Tak, co máme tady? Vending machine. Ale to sell. Jak 20? Můžeme prodávat. Děkuju. Můžeme prodávat všechno možné. Kupovat zbraně. Možná. Ano, zbraně. Ohohoho, katana. Triplate, pěkné. Lightning. 320 DPS. Náboje takový ty klasický. Tradovací. Staničky. Ale to my teď dělat nebudeme, protože jdeme hned dál. Ať se něco děje, a se pták.
Tamhle vidím asi hooligana, dobře. Přepneme se na snipe, uvidíme, co dělá snipe. Jo, přibližovat už nejde, rozumím. Jako, na jedničku jsem ho nezabil. Trochu bych čekal, že už jo. Už je ta sniperka. A nevadí. Tady jsou další. Mrtvolky. To jsou oni dva? To už byly takhle blízko? Nebo jsou to prostě další, který tady padli při nějakým jiným nájezdu? No. Triplate. A to jsem si tam koupil, protože se mi to líbilo. No, přiblížení není moc velké. Hele. Na to, že ta brokovnice vydrží to docela dost z takové blízkosti. Jsi mi nic nedal. Saber, meč. Kolik má ten náš saber? Samopál. Kolik má náš? 73 DPS. Center saber, 73. Nevyměnil se nám to rovnou. 215 DPS. A je to na, je to long guns, to je taky dlouhá handgunna. 73, 73, 60, 73. Vidíme, co udělá tady místo brokovnice. Samopal. Nabít, prosím. Rád vždy chodím s plným zásobníkem. Bychom třeba ještě někoho náhodou potkali. Komunitní centrum jsme objevili. Pity. Co to bylo? Jo, to jsou miny. Aha, takže jsme objevili miny. Je to zákerný ta hra. Haha, mimo. Oh shit. No, co si budem, nepřátelé jsou takový. Nebo hrabujem trošku. Jinak, abyste věděli, tak hrajeme na střední obtížnost. A i přesto to vypadá dost jednoduše. Takže pokud si chcete hru užít, určitě se nedávejte střední obtížnost. Je to nuda. Kolik toho nesem vlastně, kolik můžeme unést? 40 ze 100. Pohodě. Hm. A toč tady prosím vše. Tak. Tady ještě někdo není, běžíme dál a podíváme se, kam nás to vlastně vede. Jo, takže dvojitým mezerníkem uskočíte. Zjevně nějaký skvělý ujedný manévr, dovnitř se teď podívat nepůjdeme. Jdeme rovnou na místo setkání. 23 energy cell. A třeba baterek? Že by baterky? Botanická laboratoř. Kde je si nějaká kámoška? Bocas. Maso. Čau. Tam jít rovnou dál? Aby se něco stalo. Jasně. Dobře, jdu pryč. Jdu pryč, máš krásný vlasy a jdu pryč, tím to končí. Tady nevypadá, že bych něco potkal špatného. Podíváme se dovnitř. Tady vypadá botanické laboratoře. Stromečky. Nějaké dobroty. Ohohoho. Já to můžu ukrást, ale asi to krást úplně primárně nechci. A našel jsem Adelaide.
Nabízí nám hned jídlo? To je super, je přístřeší. Ano, jsi Adelaide. Reed. Dobře. Papa. Yep. Jasně, hele, všechno ti řekneme, jenom aby se zvrátila. Jo. Yeah. Camp has a partner and need to repair my ship. Okay. Ono mi nabízí jinou variantu. Já mám různé varianty tohoto questu. Máme jít o kus dál. No dámy a pánové, já si myslím, že pro začátek by tohle bylo všechno. Pokud budete chtít další část tohoto videa, určitě napište do komentářů, jakýkoliv like a odběr oceníme. Moc děkujeme, že nás sledujete. A když budete jít celou sérii z téhle hry, nebo jenom stream třeba, kde můžeme tu sérii taky začít, klidně napište, rádi to pro vás uděláme. Tohle byla hra The Outer Worlds Space Choices Edition, která bude zdarma na Epiku. Díky moc a mějte se krásně.